Když jste dobří, každý od vás hodně čeká. Když jste ale nejlepší, všichni ostatní vám jdou po krku. My v ESUBě to moc dobře známe. Každá liga, turnaj, šampionát, ba dokonce obyčejný zápas pro nás znamenají být 100% připravený. Musíme být vždy ve formě. I proto si ceníme kvality a výkonu výrobků, které již 10 let nesou značku HyperX. 10 let na vrcholu, to už je něco. My v ESUBě víme, jak těžké je držet se takto dlouho na špičce. Zkus i ty oslavit 10 let HyperX s námi. Zkus, jaké to je hrát s tím nejlepším. Prostě hraj. Už 10 let.